Milí studenti, potřebujete svou práci citovat jiným stylem než podle české normy ISO 690? Žádný problém. Díky tomu, že jsou údaje zapsané jednotlivě ve formuláři, může s nimi citační manažer různě manipulovat a měnit citační styly. Ať už potřebujete citovat podle APA, AMA nebo podle jakéhokoliv jiného citačního stylu, manažer citaci sám přeformátuje. Citace pro nabízí nepřeberné množství českých i mezinárodních citačních stylů. Některé méně obvyklé se dají dohledat v seznamu.